Ahoj, vítám vás u sledování dalšího dílu pořadu Signály z kavárny a tentokrát budeme řešit téma, které zajímá úplně každého. Partnerské vztahy. A v této souvislosti jsme si pozvali hosta, který tuto problematiku může rozebrat jak z pohledu duchovního, tak z pohledu manžele a otce z rodiny. Je to známý brněnský kadeřník a trvalý jáhen Jan Špilár. Vítám vás. Dobrý den. A jako tradičně s námi budou diskutovat také dva mladí. Tentokrát to bude Terka, ahoj. Ahoj. A Dan, ahoj. Ahoj. A první otázka, oče, která mě napadla, souvisí s tím, když se podívám na situaci spousty mladých a už ne třeba ani úplně mladých lidí, mladých křesťanů, kteří jsou dlouhodobě nezadaní, nemají partnera a už jsou třeba dávno ve věku naženění, navdávání. Nepřestali mladí křesťané umět navazovat vztahy? Já už mladý křesťan nejsem, takže vlastní zkušenosti nemám. Já jsem balil holky celý život a nikdo mě nechtěl, takže jako, až jsem přemluvil manželku současnou, že tak tu mám a jsem šťastný 31 letní, takže je to prostě, já ne, možná ta energie je nižší, to je pravda, možná je více jako zábav nebo více věcí, které odvádí pozornost. Takže člověk vlastně tyhle ty věci, myslím, že je člověk takovej choulostivej, že vlastně jako tohle to jsou takové intimní věci, jako být s někým a vyslovit se, nebo líbí se mi, nelíbí se mi a tak. A je to vůbec partner na celý život, nebo jenom je kamarád, kamarádka, nebo tak. Takže možná, že ten ostych je přehlušený těmi všemi médii, internet, prostě filmy, divadla, možnosti vybrat si cokoliv, můžete být cokoliv dneska, můžete být prostě lékař, můžete být politik, můžete být prezident, můžete být předseda vlády v demisi, můžete být předseda vlády bez demise, můžete být co chcete, jo. A to možná je tolik variant, že člověk znejistí, protože si vlastně neuvědomí, kdo je sám, kdo jsem já, tak pak jako těžko hledá. Nevím, já myslím, že lidi, kteří jako jsou dlouho sami, a takže ať už jsou teda mladí křesťané nebo ne úplně mladí křesťané, jak jste řekl, vlastně to umění navazovat vztahy, možná je to tím, že je to jenom na tom povrchu, jakože se kamarádíme a že jako nedochází k takovému tomu jako prozrazení, že fakt jako toužím někoho mít na celý život. No. A není to právě problém, že je spousta přednášek na vztahy, na partnerské vztahy, ale jsou nějaké přednášky na navazování vztahu? Třeba mladí křesťané o tom nejsou vzdělaní. Třeba. Jak se má balit. Jo. Jako přeloženo. No, já to říkám. Mám takovou přednášku o 7 intimitách a tam je to vlastně, tam dopodrobna vysvětluji, jak jako se má ten člověk ne úplně zbalit, protože to je vždycky individuální. Někdo je prostě extrovert, tak přijde a rovnou vás někam pozve, že jo. Někdo je introvert, tak kouká, loudí, že a nic třeba, jo. Nakonec prostě mu někdo musí pomoct, většinou ten druhý partner, jo, a tak. Takže když to vidí, že to je beznadějný, tak se sám nabídne nebo tak, ale takže si myslím, asi jo, no. Asi to není úplně jako, že by se ve škole vyučovalo, jak se má balit holka, jak se má balit kluk, nebo jak se máte nechat zbalit tak, protože kluk se nemá balit, no. Nebo nemá muže, že jo. Ale lepší je, když je žena dobývána, nechci říct dobita, aby to nevypadalo, že se má jako zmlátit, ale když vlastně ten usiluje ten partner o ní a nějakým způsobem ji musí získat. A co byste poradil člověku, který dlouhodobě nemůže najít ten vztah a rád by si ho našel? Já jsem dlouhodobě nemohl najít vztah. Od 6 let až do 23 jsem, nebo do 21, pardon. Jsem nemohl najít vztah. Prostě pořád jsem žádal ženy o ruku a nikdo mě nechtěl. Mě utíkali přede mnou, jak před uchylem. A byl jsem z toho zoufalý. A v mé době, jako když jsem byl jako v tomhle věku, těch 21, tak jsem byl totální starý mládenec. Jo? Dneska 36 jste starý mládenec, ale prostě v 21 v roce těch 80 nebo kdy, tak prostě to, co jste byl normálně už odvařený, to už všechny byly rozebraný, jo? Už byl konec, už byli i rozvedeni některý znova, jako už byli poškozený, použitý a tak. Jo? No a já musím říct, že mě pomohlo to, že jsem vlastně přijal to, že teda asi se nemám ženit, takže jsem se všeho vzdal. Vzdal jsem se své představy,
nejenom o tom, jak ta dívka má vypadat, ale o tom, že bych se měl ženit. Prostě jsem všechno nechal a nechal jsem to na Bohu. Starost jsem prostě posunul na Boha a žil jsem prostě, snažil jsem se, modlil jsem se, pracoval jsem, komunikoval jsem s lidma, samozřejmě všechno jako dál, ale prostě já už jsem netoužil, vzdal jsem se té touhy se oženit, nebo vzdal jsem se té touhy někoho najít a v tu chvíli mě Bůh osvobodil. Nechal mě tak jako 3/4 roku mě nechal tak úplně, jakože jsem si začal myslet, že možná bych mohl být řeholník nebo kněz, jo? A pak ji prostě přived, až jsem byl úplně bez nějakých tužeb, tak ji tam přived a já jsem byl si říkal, no teď, když už jsem si to zase vyřešil jinak, tak teď ji pošleš, teď mě ji donedeš. No, to je... A jak jste poznal, že to je ta? No to je tam, to je tak, a je to. To máte, se na ní podíváte do očí a do očí se musíte dívat, no, na nic jiného. Jako, abyste se dostali jako dovnitř. A to prostě byl nebeský pohled, to bylo, já jsem si říkal, takhle to bude, no tak to teda, to budou problémy, no a byly. A tak to je láska na první pohled, láska ne? A to se nepodaří vždycky. No, akorát já jsem teda půl roku uhýbal, jezdil jsem jinou tramvají, vyhýbal jsem se, snažil jsem se jako tomu pokušení vyhnout, jo. No a nakonec to dobře dopadlo, nakonec mě Pán Bůh k tomu přivedl, jakože to je ta pravá. A jak vás k tomu přivedl? No já jsem se modlil, ona byla nemocná. A já jsem měl na starosti nemocný v té farnosti, už jsem mohl nosit přijímání svaté tehdy. A tak jsem tam chodil a byla prostě furt byla nemocnější a nemocnější. A tak já jsem prostě říkal, no nic, tak to, když tady budu chodit jako 2 týdny, tak to prostě nevydržím. Tak musíme to rychle uzdravit. Tak jsem prostě nejtvrdší kalibr, jaký modlitevní můžete mít růženec. Takže jsem se pomodlil růženec denně, nic. Jo. Přidal jsem na intenzitě, 2 ružence denně, nic. Jo. Furt byla nemocná. 3 ružence denně, no to už se lidi uzdravovali z rakoviny a skákali z postele prostě, jo, bez nohy, narostly nohy a nevím co, a ona furt nic. Jo. No a tak jsem prostě se začal ptát Boha, o co jde, a on stichl. Vůbec nemluvil. Vůbec prostě nic. Nic mě nedal najevo. Žádná odpověď, nic. Ani v písmu, ani při modlitbě, ani při tichu, ani při hluku, prostě nic. Prostě nechal, jakoby říkal, no tak se až ti to dojde, tak prostě, tak to zase, ta komunikace nastane. No, a pak jsem prostě si říkal, tak asi musím poslouchat své nitro, co tam jako já říkám, co jsem já, jsem to já, abych byl právě, jak jsem mluvil o té zralosti, že člověk musí sebe přijmout takový, jaký je. Přijmul jsem se takový, jaký jsem, snažil jsem se, nevím, jestli jsem to dokázal. No a pochopil jsem, že vlastně moje cesta je v manželství, že vlastně Bůh volá do manželství asi tímhle, tak jsem tam šel a požádal jsem jí o ruku, no do týdne byla zdravá, všechno se povedlo, no. Nejdřív mě nechtěla, protože zase už to bylo dlouho jsem jí trápil, no a pak jsem jí nějak ukecal, no. Že teda jako... A když už jsme u těch vztahů, tak jak pozvat Boha do takového vztahu? Do manželství, do partnerského vztahu? No tak když s ním máte kontakt, tak ho tam vtáhnete a ani nevíte jak. To vlastně bez Boha to ani nezačnete. Já bych bez Boha nezačal. Kdybych jako to nebylo s Bohem, tak bych vůbec do toho nešel, protože já jsem byl strašně zraněný, zklamaný. Měl jsem pocit, že prostě se mnou každý jenom jako manipuluje, každá ta žena nebo dívka. Že v podstatě jako to není že to není opravdový ten vztah, jo. A s ní to bylo úplně. Já jsem se totiž modlil, to si pamatuju, pak jsem byl takový smutný a zraněný, tak jsem se modlil, že když mě teda Pane chceš dát ženu, tak ať se mnou modlí. A moje žena při první návštěvě, když jsme se potkali s kamarádama, tak jsme si řekli, že se pomodlíme. A pomodlili jsme se, no a to prostě bylo. Představte si, že se teď zatočí tady všechny stěny takhle dokola ve filmu, jo. Tak jsem měl pocit, že se vesmír začal točit úplně opačně, že to bylo úplně... A jsem říkal, tak to je jasný, to je ona. No. Tak myslím si, že oba jsme to toužili modlit se, oba jsme se modlili spolu i s každej sám a vlastně pak to je, jako bylo jednodušší. Akorát jsme se taky nějaký čas učili v manželství. Já jsem měl nějakou představu, spíš takovou liturgičtější, jo. A manželka prostě tato měla furt tak kdekoliv, prostě venku, na zahradě, na zemi, v leže, v sedě. Ve stoje na hlavě, furt se mohla modlit, jo. A já jsem
jako měl pocit, že by se měl rozsvítit svíčky, zapálit tyčinky, nebo nějaký prostě obraz Panny Marie, nebo růženec, nebo breviář, nebo taková nějaká, protože jsem to měl vyzkoušený, že mě to pomáhá, protože já hrozně moc mě to v hlavě hraší, furt na něco myslím, a když se modlím růženec, nebo nějakou opakovanou modlitbu litanii, nebo i když se ukázním jako u breviáře, tak vlastně se sklidním a jakoby do té přítomnosti Boží jako se s nás vklouznu. Jo. Teď už to jde i bez toho, ale jako když to prostě nešlo, trvalo to nějaký čas, než jsem se jako přes tuhle tu jaksi technickou modlitbu dostal vlastně jako k tomu, že to jde i teď bez toho, že třeba teď jenom stichnu a už to je, ale dřív jsem musel opravdu třeba 30 ružence, než jsem vlastně se dostal do takové polohy, že jsem začal vnímat opravdu celým vnitřkem, duchem, tělem, celý, jakože jsem Boha vnímal. To je moc účastný, jako děkuji za to, protože já třeba mám za sebou dva vztahy, kde jsem ve druhém vztahu a ten už doufám skončí šťastným koncem. A je to o tom, že v prvním vztahu jsem byl s poměrně vlažnou katoličkou a snažil jsem si zdůraznit právě ten kontext, že já prostě jsem mi říkal, uvědom si jednu věc, já miluji Pána Boha celým svým tělem, se srdcem a silou. A jediné, co od tebe očekávám, já bys měla i to a potom o to více tě pak budu vážit. Ano. Jo, takže prostě de facto jsem jí zhrnul tady ty dvě hlavní přikázání od Ježíše, prostě ano. Přikázání lásky. A ona to neodvedla pochopit, proto ten vztah tedy se rozpadl. Ano. No a já nevím proč, mě přijde, jako byste byl skoro můj bratr, protože já jsem to měl obdobné, že jsem skutečně od svých 15 do zhruba taky 21 prostě nikoho neměl a taky furt si všichni myslí, že jsem co. A v 21 teda jsem měl první vztah a teď teda jsem druhý. Takže to bylo to krásný, jako obdobné. A zrovna moje současná slečna, tak když jsme se setkali, tak paradoxně taky to bylo, když všichni kolem se urputně modlili a dokonce jsme trošku zažívali, byli jsme takový společenství, který zažívalo skoro zázraky, takže to, tam to bylo možná i samo o sobě hovořící. No. Mm-hmm. Trošku do toho zasáhl Duch Svatý, což myslím, že asi je nejlepší situace, jaká může být, když ten vztah Duch Svatý tam kooperuje hned do začátku. No, to je nejlepší varianta, no, když se to projeví. Ale to je právě ten nárok. Je teda, musím říct, že kdybych tohle řekl své současné paní, to, co vy jste řekl, to je první, tak by mě asi poslala do háje. Jo? Ona byla celá taková tvrdá tady na tohle a vyžadovala právě naopak. Ona vyžadovala, abych ji miloval. A já jsem pořád to měl přes to duchovní, přes toho Boha, jakože pokud mě Bůh neukáže, že to je ona, tak bych vůbec do toho nevstoupil. Jo? A jí to strašně uráželo. Ona měla pocit, že prostě ten ideální princ na bílém koni prostě musí prostě žhnout láskou a vůbec nějaké takové věci jsou samozřejmostí jako duchovní součást. Jo? No. A teprve to trvalo dlouho, možná 12-15 let, když mě jednou odpoledne takhle řekla, já už jsem to pochopila, vlastně, jak jsi to myslel. Že vlastně ty jsi řekl, já prostě si tě chci vzít a když si mě vezmeš, tak já se o tebe postarám. Já tě nikdy neopustím a vždycky tě budu se o tebe starat. Jo. A pro ní to bylo tehdy málo. Měla pocit, že bych měl jako, já tě miluju a tak jo, prostě a tak jo. To jsem samozřejmě taky miloval, ale já jsem se bál milovat, protože jsem se bál, že to nestačí. Že vlastně, pokud tam není ta harmonie i v jiných rovinách, to souznění, nejenom v té tělesné, jako že jsme spolu námi dobře, ale i v té duchovní, že vlastně se cítíme, protože tohleto duchovní soužití, to je vlastně celý život. To je, i když už jsou lidi starý, nemocný a nemůžou se hýbat a nemůžou třeba už jako naplňovat všechny ty manželské povinnosti, tak tohle zůstává pořád. To spojení těch duší, které se pak stane při tom slibu, jako, tak to je něco fantastického. Vy jste tady hodně zmiňoval i to zranění a to je podle mě dost častý důvod, proč vlastně ty lidé nenavazují ty vztahy. Ano. Tak jsem se chtěl zeptat, jak s těmito zraněními pracovat. Já jsem teď rozmazlený, protože 31 let mám perfektní jako dokonalý penicilin jako manželku, takže kdykoliv jsem zraněný, tak prostě přijdu a ona mě uchlácholí, jo, takže vždycky si to promluvíme si o tom a vlastně to souznění, že ona mě vlastně má pořád ráda a že má ráda Boha a vlastně spolu, my dva spolu a s Bohem spolu dohromady, takže to je vlastně strašně
ulevující. Jo? Ale člověk, jako je zraněný, tak právě nemůže. Jako je zablokovaný a lituje se a vlastně nemůže se tomu Bohu otevřít. Bůh vás uzdraví vždycky. Jeho přítomnost je uzdravující furt. On je vlastně stále přítomný. Jo? A kdykoliv si to uvědomíme, tak to uzdravení přijímáme. Ale když si to neuvědomíme, když jsme uzavřeni, tak vlastně my se neuzdravujeme, protože my se nechceme, nebo my k tomu nejdeme vstříc. Jo? To je ten problém, jo? Že vlastně trošku se přestat pozorovat a tolik se tím netrápit. Je potřeba to, asi když bychom řekli pro lidi, kterým to víc pálí, kteří to nemají tak jednoduchý, jakože prostě to hodí za hlavu a dobrý, tak asi je dobrý udělat si reflexi dne, reflexi toho problému. Prostě projít to, nejenom to špatný, to, co se vás dotýká, co vás zranilo, to je samozřejmě, to je to nejvíc jakoby svítí a nejvíc to na vás tak jako doráží v té mysli, ale prostě podívat se, jak jsem ráno vstal, jak jsem se cítil, jak jsem si myl zuby, jak jsem šel na záchod, jak jsem se nasnídal, pak jsem šel do práce, co jsem při tom cítil. To jsou všechno věci, které člověk najednou zjistí, že má jedno zranění, třeba v hluboký, ale jedno, jo? Ale během dne má neustálý proud milosti Boží, která neustále vás pořád obklopuje a furt vám dává, co nám chybí. Máme co jíst? Máme. Máme co na sebe? Máme. Máme lidi okolo sebe, který jsme, máme jako nějaký vztahy, různě intenzity, ale máme. Jo? Žádná válka, žádný nebezpečí pro následování zabití za víru. My jsme vlastně jako v naprosto pohodě. Jo? Ale to nevidíme, protože nás teď v tuhle chvíli zraňuje ta věc, která nás zabolela, která nás buď zranila naše ego, což je často, ale může to být i fakt nevinný. Může to být tak, že prostě nevíte vůbec, říkáte si, proč zrovna já, proč zrovna dneska, jo? Proč já, proč to na mě musí padat jenom na mě. Jo? A je to vlastně o tom, že nejsme připraveni snášet potíže. Tohle nás má vychovat k tomu, abychom dovedli přijmout těžkosti a dovedli pak i v manželství nebo v partnerském vztahu ty těžkosti překonávat, protože v manželství se nemůžete hroutit. Tam musíte tomu druhým pomoct, musíte to nést spolu, jako, jo? Tu těžkost. A pak je to usnesitelné. Ale když se člověk jako stáhne do sebe, jako zakroutí se do sebe, tak vlastně jako nemůže dýchat. Je, prostě ho to dusí. A když se otevře a prostě jde tomu vstříc, no tak Ježíš neříkal, že se máme válet jako v bahně hříchu nebo v bahně problému. Nebo říkal, vstaň, jako, vezmi svůj kříž a následuj mě. Že? Zvedni se. Jako, vždycky, když spadneš, tak se zvedni. Nevadí, kolikrát spadne. Ježíš taky spadnul třikrát s křížem a zase šel a nechal se ukřižovat. Jo, kdyby tam zůstal ležet, řekl, já už nemůžu. Jo? A máme po Mesiášovi. Jo? A takhle prostě tam došel a zvítězil prostě nad smrtí. Jo? Takže nebát se toho, jít prostě trošku do toho problému, jít do toho, do té těžkosti, otevřít se a přijmout to, že Bůh je zde, to je asi největší lék, to je největší penicilín mýho života vždycky. No? Říkám, jsem rozmazlený, protože mě s tím pomáhá manželka, že kdykoliv jako se mi něco stane, tak ona mě ještě polituje samozřejmě, řekne, má ráda, já ji taky polituji, když má něco těžkého, jo? Že to i slyším, tu pomoc. Jo? Ale když je člověk sám, tak to třeba je těžší, ale tak prostě takhle. No. Když jsme se dotkli takového toho stereotypu v manželství a právě teďkon té ochoty se zastavit a naslouchat, tak spoustu párů právě s tímhle bojuje. Už jsou po té svatbě a třeba jsou společně těch 20-30 let a pak najednou sklouznou do nějakého toho stereotypu a najednou nemají sílu jít dál, najednou mají pocit, že tam ta láska se někam jako vytratila a vůbec se jim jako nechce a vzdávají to. Ano. Tak jestli je nějaký jakoby způsob, jak se tomuhle vyhnout právě tady to poznávání, nebo... Musíte si na sebe udělat čas. Musí si na sebe udělat čas ty lidi, protože většinou je to tím, že nemají čas. Jo, mají plno povinností, plno úkolů, třeba lidi, kteří mají dům a mají zahradu, tak prostě to je teďka třeba jaro, tak všichni šílej, jo, a vůbec večer padnou úplně mrtví a vůbec nemají čas na to zachycení jeden druhýho. Jo. Přitom to není důležité, jestli je zahrada hotová, ale důležité je, jestli jsem pohladil ráno manželku, když jako chci večer sex, tak prostě nemůžu přijít z práce a vrhnout se na ní, jo, jak Otelo, ale prostě musím prostě už prostě ráno dát najevo, ano, já si tě vážím, ty jsi krásná, tě miluju tě takovou, jaká jsi pro mě důležitá. Jo. A pak vlastně se to celý den, se to člověk se těší a pro ženu je to hrozně důležitý, tady tyhle ty věci. A to, když muž nevnímá, když ji bere jako, no, tak pak to takhle dopadá. Jo. No jak to teda udělat? No?
tak aby se to zachránilo, tak je potřeba prostě to o tom mluvit. Jo? To je taková hrozná, krutá metoda teda, ale v podstatě pro někdo z tého páru promarnil situaci, kdy má zjevit, co cítí, co chce, co nechce, co si přeje, co si nepřeje, co ho ubližuje, co mu neubližuje. Někdo to nedělal, buď žena nebo muž. Jo? Většinou muž nemluví, takže ten většinou jako sám nezačne. A žena, když ho neotevře, neptá se, na co myslíš. Řekni mi, co prožíváš. Jo, řekni to nahlas. Jo. My něco prožíváme, ale přijde nám to zbytečný znova to vysvětlovat, protože to je tak těžký, složitý něco vysvětlit. Jo. Takže když ta žena nám pomůže na začátku toho vztahu, abychom začali formulovat, verbalizovat, jako mluveným slovem říct, co mi je, tak já se to pak naučím a pak už to je snadnější. Jo. A když to neumíme, tak je to moc těžký, protože jediná cesta z takového složitého vztahu, jako vychladlýho, je, že ty lidé, kromě modlitby samozřejmě společné, což už je zase ale teda vyšší úroveň, tak je říci, co si přeješ, co ti na mě vadí a co si přeješ, abych já se změnil, abys byla šťastná. Nebo, a řekni mi zase naopak, mě na tobě vadí to a to, a chtěl bych, aby tohle si změnila a to je teda tvrďárna, jo? Ale musím říct, že jako já mám teď svědectví z jedné přednášky, kam přišla paní a řekla, že to slyšela ode mě kdysi tady to a začali to dělat. A nejen, že jejich vztah se uzdravil a je nádherný a žijou s Bohem, ale ještě se jim uzdravil syn, který byl na drogách, kvůli kterému přišli o dům, protože všechno museli zaplatit dluhy, protože prodrogoval strašně. A žijou skromněji mnohem, ale žijou prostě s Bohem. Syn to udělal z vlastní vůle, uvěřil, prostě je to neuvěřitelné. A jenom o tom, že si prostě ty lidi na sebe udělali čas a řekli, podívej, já jsem takový a tak makovej, co ti na mě vadí, co mám změnit, abys byla šťastná. A zase ta žena řekne, co ti na mě vadí, co mám změnit, abys byl šťastný. Jo? No a když tohle, ze začátku je to teda tvrdý, ale když se to dělá opakovaně, tak pak už člověk ví, jak to pomáhá, tak vlastně už snadno jde k jádru věci, už ví, co asi, o co jde, takže se to člověk naučí, tuhletu jako techniku a je to pak lepší a lepší. No. Ale trvá to někdy, bohužel, hodně dlouho. No. Tak jak se to dlouho kazí, nebo tak jak dlouho ten člověk nemluví o tom, tak někdy tak dlouho trvá, než se ty lidi uzdraví. Hlavně žena je zraněná víc většinou a jakoby nemůže. Jako, i když prostě ten muž už jako říká, že my máme takovou paměť, víte, my to hned zapomeneme, my něco uděláme ráno, si musíme vzpomenout, že jsme se hněvali, jo, třeba. Jako, aha, já jsem se hněval, tak jsem musel se hněvat, jo. Ale žena vlastně nezapomíná. Žena odpustí to, jo, když prostě jsou ty argumenty dostatečný a omluvá a tak, ale nezapomíná nikdy. A máte to spojené s emocionální pamětí. A jakmile prostě se vám dostanete do podobné situace, tak znova se to jakoby vyvalí a fyzicky nejste schopni ani pohybu. Je to úplný ochromení. A to je stav, který je opravdu vážný. A bez Boha a bez nějakých takových upřímných snahy, nebo i třeba pomoci třetí osoby, nějakého duchovního, nebo nějakého doprovázejícího, nebo nějakého psychologa křesťanského, tak vlastně je možný, že se ty lidi už neuzdraví a musí od sebe pryč, protože je to úplně mrtvý. Jako no. A na závěr bych se vás zeptal, co byste poradil svému 18-letému nebo 20-letému já na základě vašich zkušeností? Naštěstí jsem muž, takže všechno zapomínám, všechno zlé a spousta dobrého vlastně si pamatuju. Takže já asi bych to prožil stejně. Já myslím, že to bylo důležité tak, jak to bylo. Asi bych si řekl, tak se tak nepozoruj. Jo. Nepozoruj se. Ne. To mě říkala moje maminka, já jsem byl hrozně uražený vždycky. Ale dneska vlastně vidím, že to bylo správný, že ona to viděla dobře. Že vlastně člověk skrze sebe všechno prožíval. A to nejde ve vztahu. Ve vztahu se musíte sebe vzdát, jako jak to říkají, že zapři sám sebe. To znamená vzdej se, nepozoruj se, jakoby, jo. Přijmi realitu a pojď, miluj. Jo. To znamená, já ty dary, které člověk, každý máme, každý člověk je obdarovaný. To není na světě nikdo, kdo by neměl dar od Boha. Jo? A ten dar se může jaksi rozkvést do plnosti jedině tehdy, když ho sdílím s druhými. Když ho daruji druhým, nebo když používám ho k druhým. Jo? Ne, když si ho nechám pro sebe, tak to je špatně. Jo? Takže možná to zakroucení do sebe je právě ta chyba, kterou asi každý mladý člověk má, protože jsme egoisti.
jsme jako do sebe zaměření, tak prostě to trošku tak hodit za hlavu a jít prostě tomu životu stříc. A ono to přijde. No. Moc to, víte, Miloš Forman měl takovou jednu zásadu, nebo takový pravidlo, a říkal, pravidlo života je nesolit a netlačit, pak nemůžete zemřít na záchodě. Jo. Takže prostě nic prostě nepřehánět. Jako nepřehánět to prostě a naopak být připravený tu výzvu přijmout a realizovat ji v pohodě. Moc to jako neskoumat a jít prostě, aby člověk nebyl nešťastný. Tak to byla pěkná myšlenka na závěr. Děkujeme, že jste přišel mezi nás a taky děkuji diskutujícím, že přišli mezi nás. A jestli se vám video líbilo, tak neváhejte lajkovat a sdílet.